dobré ráno z Bologně. Non sono italiani. Possiamo inviare questi lettere? Tak, teď jsme byli na poště, poslat pohledy pěkně domů. Přišli jsme tam, čekali jsme asi 15 minut, ale před náma bylo asi 16 lidí, takže dobrý, no. Klasická pošta. Šlo jim to rychle a dohromady jedna známka byla 1,15 € do České republiky. Tak a my se teďka vypravíme do muzea Ducati, jelikož je to docela daleko, je to asi hodinu pěšky, anebo 18 minut na kole. Tak jsme se rozhodli, že si tady zkusíme půjčit kola. Je to stejně asi jako v Praze, já jsem si nikdy kolo nepůjčoval, takže uvidíme. Já hlavně jsem asi 16 let na kole neseděl, Káťa na tom není asi moc líp, takže jsme na to zvědaví, jak nám to půjde. 4 roky bez kola. Tak jdeme na to. Je to zábava. Je to v horku nic moc, ale je to zábava. Dorazili jsme k továrně Ducati. Mám z toho ohromnou radost, protože být na místě, odkud vyjela vaše motorka, je něco úžasného. Podíváme se do muzea na zajímavé kousky z jejich historie. Bohužel normálně mývají i prohlídky v továrně, ale bohužel teďka kvůli covidu to mají zavřený. Takže snad někdy v budoucnu. Ale podíváme se aspoň do muzea a pak se kupneme do nějakého obchodu, co tady mají místní. A potom tady kousek za kruháčem, co je tady, tak mají i oficiální obchod, takže se podíváme i tam. Jsme vlezli do obchodu, který je hned v muzeu. A jsme měli být trošku, takže se tady podíváme. Tak, je to za náma a teďka jdeme kousek tady od továrny, je oficiální obchod jejich a je tam i Scramblerový specializovaný obchod a je tam i restaurace, kde si asi dáme večeři. Jsme se v Ducati Store, teď jsme ve specializované části pro Scramblery. Je to super, protože tohle to přesně znám z těch videí od Ducati oficiální. Skvělý. A po jídle nesmí chybět silná italská káva. Hned vedle oficiálního obchodu Ducati je restaurace American Graffiti. Je to americký styl, není to Itálie, ale vaří tady famózně. Fakt jsme se předspali, je to super, takže když někdy pojedete na západ Bologně, když se tady vyskytnete, tak si sem zajděte na jídlo. Jak říkám, není to italský, je to Amerika, ale nevadí to, najedli jsme se skvěle, je to tam hrozně hezký, příjemný, takže super. Za dnešek výborný teda, muzeum nádherný, fakt každý, kdo má rád motorky, ať si tam zajde. Užili jsme se to hrozně a jedeme teďka do hotelu. Jestli vás zajímají další videa v Bologni, tak si dejte odběr, do popisku vám dám z předchozího dne a zítra zase bude další, takže sledujte a mějte se, ahoj.